Checkman Triathlon, jeden z vrcholů domácí triatlonové sezóny, se po dvou letech podzimních ústupků vrátil do svého klasického termínu na začátku června a byl znovu výzvou pro víc než 500 triatlonistů, což z něj i letos dělá nejpopulárnější český závod. Na startu Checkmana 2022 nechybí prakticky nikdo z české špičky. S číslem jedna vyráží obhájce vítězství Pavel Vól. Checkman je pro mě největší prestiží a znamená to pro mě určitě minimálně se snažit dorovnat to startovní číslo, které jsem letos vyfasoval, tedy jedničku. Co bude základem toho eventuálního úspěchu? Co je potřeba tady zvládnout? Potřeba je zvládnout dokonale celý závod, protože je tady velmi dobrá konkurence letos a je zde prakticky kompletní česká špička a tudíž se pokusit jet závod chytře, takticky a nic nepodcenit, ať už výživu, tempo, stanovené vaty, tepy. Depo je na trochu jiném místě, na tomhle poloostrově a ne na louce jako v minulosti. Má to nějaký vliv na ten závod? Myslím si, že naopak na kvalitu, poněvadž jsou tady nové koberce a celkové zabezpečení závodu je určitě na vyšší úrovni než v loňském roce, tudíž si myslím, že to je určitě atraktivnější pro diváky i pro závodníky. Na nejvyšší příčky myslí před startem i Tomáš Hřenč, vítěz Checkmana z roku 2018, který nastupuje povzbuzen vítězstvím na Pálava Race. Po Pálavě jsem nabitej, protože jsem tam vyhrál, což bych chtěl teď zase znovu zopakovat. Konkurence je trošku vyšší, přibyl tady Kuba Langhammer a Pavel Vól. A uvidíme, kdo co se na to na dnešek připravil, ale samozřejmě se těším. Když to není můj vrchol sezony, je to pro mě spíš příprava na další závod na Frankfurt, který je koncem června a doufáme, že to tady prodám, to, co jsem natrénoval. Vždycky se tady na ten závod chci dostat každý rok, ne vždycky, kdy to vyjde, protože my tam máme jako různý jiný závody, ale jsem rád, že tady jsem, protože je to největší akce u nás v Čechách, nejvíc asi sledovaná a jsem hrozně rád, že se to letos povedlo a jsem tady a můžu startovat. Jednoznačnou favoritkou číslo jedna mezi ženami je Simona Křivánková, která si na Pardubicko přijíždí už pro páté vítězství na Checkmanovi. Jsme rádi, že nakonec nám neprší, protože uvidíme, co bude během dne, ale předpověď teda byla docela děsivá, co se týče deště. A jinak uvidíme, už tady těch závodů bylo hodně, takže se přiznám, že už jsem tak zlehka unavená, ale uvidíme. Doufám, že to všichni užijeme. Je tady zhruba 600 startujících, má to nějaký vliv na ty nejrychlejší? Myslím si, že nemá, ale spíše hlavně na tu atmosféru, protože tady bude určitě spousta diváků, takže to bude taková ta správná atmosféra velkého triatlonu. Jak moc pevné místo v kalendáři Checkman má? Určitě pevné, hlavně patří do českého poháru, který bych chtěla letos objet, takže pevné místo. V sobotu 4. června 2022 začíná letošní Checkman. Postupně do vody písáku Hrádek u Dolan a starých Ždánic na Pardubicku zabere více než 500 párů paží dychtících po úvodním plavání, které klasicky na tratích polovičního Ironmana měří 1900 metrů. Modré čepičky mají muži, růžové ženy. O chvíli později vyráží i štafety. Na čele se postupně usadí Pavel Hradil z týmu Titan Trilife s číslem 14 a za ním Tomáš Hřenč, triatlon slaný, číslo 5. Nejrychlejší růžovou čepičku má startovní číslo 603, Hana Kolářová, závodnící za 3T, tedy triatlon tým Tábor. Voda je teplá tak akorát a především je nádherně čistá. Startovní pole se roztáhne po velké části hladiny písáku Hrádek.
U nejvzdálenější bojky už mají Hradil a Řenč náskok několika desítek sekund. Podobně osamocená je na čele závodu žen v závěrečných metrech plavání i Hana Kolářová. V minulosti v plavání úspěšná i na tratích olympijského triatlonu. Dvojice Hradil Řenč jde z vody po zhruba 24 minutách závodu. Svlékání neoprénu nečiní ani jednomu z nich žádný problém. Čas první ženy ve vodě je asi o minutu a půl pomalejší. Slušně plave i loňský celkový vítěz českého poháru v dlouhém triatlonu Slovák Karol Džalaj a také Jakub Langhammer. Určitě z toho posilné skupině favoritů, že nevyplával nikdo. Druhé místo mezi ženami drží po úvodní disciplíně s číslem 655 Dominika Josefová. Tady ji vidíme. Hlavní favoritka Simona Křivánková je po plavání šestá. Na Kolářovou ztrácí asi 3,5 minuty a náskok začíná stahovat hned v prvním depu, kde je nejrychlejší ze všech. A po necelé minutě a půl se vydává na kolo. Cyklistika měří 90 kilometrů, je rozdělena do dvou okruhů. Trať je rovinatá, jak také v Polabí jinak. V prvních kilometrech na kole se pořadí zas tak moc nemění. Tomáš Řenč se snaží vzdálit Pavlu Hradilovi, ale ten se drží velmi dobře. Další, kteří mají ambice posouvat se dopředu, musí ještě smazávat manko z plavání. Na obrátce za Řenčem točí na dalších pozicích Jakub Langhammer a Pavel Mužíček. Právě Jakub Langhammer, čtvrtý muž po plavání, se brzy dostává na úroveň Tomáše Řenče, ale nespomaluje a míří dál dopředu. Mezitím se do hry o první pozice dostává také obhájce vítězství Pavel Vol. Taktická i fyzická bitva v cyklistické části závodu začíná. Mezi ženami je na čele stále Hana Kolářová. 34letá rodačka z Plzně je bývalou národní šampionkou v juniorské kategorii a vítězkou českého poháru v olympijském triatlonu z roku 2012. Teď už se ale dlouho věnuje delším tratím. Do čela závodu mužů se postupně dostane Pavel Vol. Tempo ostatních se mu zdá pomalé a tak jde do rizika a zkouší sám vyrazit vpřed. Mezitím vládne čilý ruch na jedné ze dvou občerstvovacích stanic v polích mezi Dolany a Plchem. K dispozici je všechno, co potřebujete k zvládnutí zátěže na středních tratích. Ještě o něco živěji je přímo v obci Plch. Tady panuje vynikající závodní atmosféra. U silnice se fandí jako na Tour de France, nehledě na to, jestli jste na prvním nebo třístém místě. Fandí všechny generace.
Na prvním místě se stále drží Pavel Vol. Závodník ve startovní listině bez klubové příslušnosti jede Čekmena teprve podruhé v kariéře. Za ním je skupina Jakub Langhammer, Pavel Hradil a Tomáš Hřenč. Pátý je Karol Džalaj. Těsně za ním Jan Schneberger a pak Pavel Mužíček. V závodě žen to nemá jednoduché Hana Kolářová. Je sice první, ale tuší, že zezadu se přibližuje Simona Křivánková. Jenže zatímco závodnice na druhém místě si může udělat představu o tom, jakou má ztrátu, vedoucí žena takové informace nemá. Dobře jede se startovním číslem 650 i Taťana Rakitová z Prahy, zatímco Helena Kotopoulou z Titan Trilife se stále ještě sbírá z velké ztráty po plavání. Její chvíle má však teprve přijít. Cyklistikou se přežene dešťová přehánka a do druhého depa jako první přijíždí Pavel Vol. Tempo ostatních ve skupině se mu zdá pomalé a tak jim ujede, jenže náskok před nejbližšími pronásledovateli Tomášem Hřenčem a Jakubem Langhammerem není tak velký, jak si Vol představoval. Dělí je jen asi minuta. Nic to nemění na tom, že obhájce vítězství vyráží do závěrečné disciplíny jako první. 50 sekund za ním je Tomáš Hřenč, těsně následován Jakubem Langhammerem. Čtvrtou příčku neochvějně drží veterán Karol Džalaj. Mezi ženami je situace ještě dramatičtější. Simona Křivánková a Hana Kolářová přijíždějí do druhého depa spolu a až běh musí rozhodnout. Křivánková je favoritkou, ale musí to dokázat i na trati. Kolářová sportovně popřeje soupeřce hodně štěstí, jako by tušila, že už ji uvidí jen na obrátkách, protože Křivánková už z depa vyrazí jako raketa. Běh na trati půlmaratonu se odehrává ve čtyřech okruzích, takže i diváci v srdci závodu kolem depa mohou velmi dobře sledovat vývoj. A nejen oni dobře vidí, že Pavel Vol sice zpočátku vede, ale vypadá vyčerpaně. Tomáš Hřenč a Jakub Langhammer se domluví, že začnou s pozvolnějším tempem a vyráží pronásledovat Vola. Za nimi je trojnásobný vítěz tohoto závodu Karol Džalaj. Chlap jako hora s vynikající výkonností. První desítce jsou i s číslem 4 Jan Schneberger a se 14 vítěz plavání Pavel Hradil. Tady má Hradil ještě dost sil, ale ty mu bohužel postupně dojdou. Pavel Vol jde na domácí scéně svůj první letošní závod a první místo přepouští Jakubu Langhammerovi. Ten je i s pitím v pravé ruce rychlejší a odpoutává se i od Tomáše Hřenče. Netrvá to dlouho a před Vola jde právě i Hřenč. Na tempo Jakuba Langhammera ale nestačí ani jeden z nich. Severočeskému rodákovi na vítězství na Čekmenovi hodně záleží a na výkon se plně koncentruje. Zatímco v mužích se o první místa bojuje, v ženách je jasno.
Simonu Křivánkovou sice závod bolí, ale její převaha nad soupeřkami je zřejmá. Hana Kolářová, která ráda, často a úspěšně závodí na podnicích série Challenge, už oddychuje stěžka, ale drží druhou příčku. Jenomže do cíle je ještě daleko. Křivánková pohodlně vede a útočí na páté vítězství na Čekmenovi v kariéře. Za ní se schyluje k dramatu. K Haně Kolářové se přibližuje Helena Kotopulu. Ještě ji nevidí, ale propočty ukazují, že se přibližuje dostatečně rychle na to, aby mohla myslet na předstižení soupeřky. Muži už vbíhají do posledního ze čtyř běžeckých okruhů. Vede Jakub Langhammer. Tomáš Řenč je těsně druhý. 100 metrů. Pavel Vol třetí a trochu zpomaluje. Podstatně hůř je na tom Pavel Hradil. Ten chvílemi jen jde a skončí zklamaný 20. Malý rozdíl mezi prvním Langhammerem a druhým Řenčem dává vzpomenout na teprve 2 týdny starý závod Pálava Race, kde Tomáš Řenč až v závěru předbíhá Jana Schnebergera a vítězí. V Pardubicích je to po 2 týdnech rozehráno znovu velmi podobně. Jenže Jakub Langhammer je jiný kalibr běžce. Poslední pětku zvládne suverénně a dává pečeť na nesmírně rychlý závod. Vítězí v traťovém rekordu 3 hodiny 53 minut a 44 sekund. Tomáše Řenče porazí Langhammer o 25 sekund. Na necelých 4 hodinách titěrný, ale přece jen rozdíl. Zejména Langhammer toho v cíli má vážně dost. Já jsem sem přijel, abych vyhrál a jsem rád, že se mi to splnilo, protože v Česku mi chyběl tenhle ten závod vyhrát a myslím si, že to byl ten poslední závod do mýho budget listu závodního, který jsem si potřeboval splnit a jsem hrozně moc šťastný, že se mi to dneska podařilo, ale Tomáš Řenč mi to teda nenechal vůbec zadarmo. Bohužel po plavání jsem si s neopranem sundal hodinky a tím pádem jsem nevěděl, jaký ten poběžím, takže jsem šel celou dobu na pocit a když jsem viděl za sebou Tomáše Řenče celou dobu 30 minut, tak jsem jako byl hodně vyřízený, abych to vůbec vydržel. Tomáš na Pálavě těsně před cílem předběhl Honzu Schnebergera. Bylo to takové varování pro to, aby tady nedokázal zopakovat něco podobného. Jednoznačně ano, mě i na Pálavě se něco podobného stalo pár let zpátky. A dneska jsem se tak hrozně bál, že mi ten poslední okruh dojde a že mě se běhne, protože 30 minut je hrozně málo. Myslel jsem, že tam budu mít aspoň 1 minutu minimálně, abych byl trošku v klidu, ale opravdu mi to nedal zadarmo a jsem hrozně šťastný, že se mi to dneska podařilo. Pavel nám trošku cuknul na kole, vydržel jsem to s Kubou Lahnogem, i když jako Kuba spíš 80% cyklistiky se vezl za mnou, ale v rámci pravidel, takže jim před ním smekám, že to fakt dodržel a pak na běhu jsme vyběhli spolu na běh a první okruh jsme běželi spolu, ale druhý okruh už tak nějak začal zrychlovat. A pořád jakoby se vzdaloval na nějakým 10. 15. kilometru, se to ustálilo na stejným. Tak jsem si říkal, v posledním okruhu za to vezmu. Trochu jsem se k němu přiblížil, ale on to zjistil na obráce, že trošku jsem zrychlil. On zrychlil taky a pak jsem věděl, že prostě dneska na něj nemám. Budu muset ještě víc potrénovat. Jako třetí dobíhá do cíle loňský vítěz Pavel Vol. Na vítězného Langhammera ztrácí něco málo přes 2 minuty. Thank you.
Bylo to náročné, bylo to těžké a rozhodně poctivá poloviční vzdálenost. Strategie by byla taková, že jsem viděl, že asi vyplavu s lehčí ztrátou. Dojel jsem si kluky na kole relativně rychle a jelikož jsem viděl, že jeli nižší vaty, tak jsem jel dle toho, co jsem plánoval, trošku jsem jim ujel a pak jsem vlastně si všiml, že ten náskok nebyl až takový a tušil jsem, že se bude rozhodovat na běhu a bohužel ty nohy tam už úplně nebyly. Můj cíl jsem splnil, já jsem na bedně, před 6 dny jsem závodil v profesionálním závodě Challenge Sampel, tehdy jsem byl 19. mezi profíky a na to, že nebyla úplně optimální regenerace, tak já jsem nadšený, protože jsem tady překonal svůj osobní rekord z loňska asi o 8 minut. Jako čtvrtý finišuje s velkým vypětím Jan Schneberger. Pátý je Karol Džalaj. A šestý, nestárnoucí Petr Vabroušek. Závod žen nemůže dopadnout jinak, než jak se ukazuje na cílové rovince. Končí triumfem Simony Křivánkové, která nejbližší soupeřku poráží o téměř 10 minut. Je pravda, že to bylo rychlé dneska. Překvapilo mě plavání. Myslím si, že jsem šla dobře plavání. Pokud to teda můžu srovnávat s Hankou Kolářovou, která je excelentní plavkyně, tak si myslím, že mi moc neuplavala. Cyklistika pěkná, rychlá a běh, tak tam už naštěstí to bylo opět za odměnu. Počasí bylo nakonec moc pěkný, celý týden vlastně předpovídali bouřky na celý den, takže jsme včera večer rozhodli, že s náma ani nepojede doprovod, což je mě docela líto teďka, protože je moc pěkný počasí i právě pro diváky. Takže super, na závod to opět vyšlo. Až těsně před cílem, ale v pravou chvíli se na druhé místo dostává Helena Kotopulu. Závod je mistrovstvím republiky na středních tratích a ona, stejně jako další medailisti, získává nejen druhé místo, ale i republikové stříbro. Anna Kolářová na ní v cíli ztrácí jen 45 sekund a je třetí. Celou dobu to vypadalo, co jsem přijela z kola a nahlásili mi ztrátu, tak jsem si to napočítala, říkala jsem si, že to nemám šanci jako dohnat, tak jsem si šla jako tak pocitové tempo a pak jak jsem viděla, jak jsem si počítala otáčky, jako že by to možná šlo, ale s vypětím sil jsem si to napočítala a přesně mi to vyšlo, že nějakých poslední občerstvovačky do cíle jsem natáhla krok a nakonec jsem to zvládla. Takže jak dlouho před cílem si předběhla Hanku? Já si myslím, že tak 700 metrů, kilák, jsem začala závodit. Takže velká radost? A obrovská radost, jsem spokojená. No, dneska jsem to nečekala, byla jsem smířená se třetím místem, i tak si říkám, vzhledem k věku, to, tak je to super. Jako. Bylo to asi 30 vteřin na 5-hodinovém závodě, nebo 4,5-hodinovém závodě, takže to zamrzí, no. Ale jako Helena běžela výborně, takže určitě jí to druhé místo patří. Jak moc dlouho dopředu si tušila, že to nebezpečí zezadu přichází? Tak tušila jsem to asi tak, už loni možná, ne, tak to samozřejmě jsem to věděla, závodíme spolu pravidelně, takže jsem věděla, že mě bude stíhat, takže jsem se snažila prostě hlavně vyplavat dobře, na kole jsem možná jela až moc rychle, takže v začátku běhu jsem měla trochu krizi, chvilku jsem šla a píchala mě v boku. Naštěstí jsem z toho dostala, takže vlastně jsem ráda, jako že jsem se vůbec rozběhla, že jsem vlastně to dokončila, že jsem prostě byla možná jenom těch asi 30 vteřin nebo kolik to bylo. Letošní Czechman je minulostí. Český pohár ve středním a dlouhém triatlonu bude pokračovat 25. června, kdy se v Otrokovicích uskuteční Moravia Men. I z něj uvidíte reportáž. Díky za pozornost a sledujte triatlon na ČT Sport. Naschledanou.